Česká televize uvádí německý animovaný seriál Malá princezna. Teda, to je ale horko. Zajímalo by mě, kde je asi princezna. Ahoj, co se to tu děje? My něco hledáme. To je vzrušující, něco mimořádného. Ano, můj bazének. Našla jsem ho. Dobré ráno. Doufám, že ho umíte nafouknout. Rychle, rychle, musím se připravit. Uklidněte se, princezno. Už to bude. Chci ještě rukávky. Tak, a druhá ruka. A je to. Jdeme. Princezno. Ne. To je můj bazének. Kša, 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 kakno. Kša. To je horko. To tedy je. Asi se upeču. Tati! Stalo se něco, zlatíčko? Ta neposlušná kachna mi vlezla do bazénku. To je dobře, můžete si spolu hrát. Ale to já nechci. Je můj? Řekni jí, ať jde pryč. Můžete se o něj přece podělit. Podělit? Tak, zdá se, že by to mohlo patřit sem. Ano, a tohle půjde nejspíš sem. Zůstaň tam. Tak. Ty bys tady ale být neměl. No tak jo. Zdá se, že je v tvém bazénku veselo. To je. Podělila jsem se o něj. A podívej, umím plavat. To tedy umíš. Je takové horko. Ale princezna vypadá spokojeně. Myslíš na to samé, co já? Princezno! Princezno! To je to pravé, přesně! Pocákám vás! Prší! Král a královna si hrají s princeznou. Opravdu? A kde pak? Bazenku? Ano. To je úžasné, už se blížím. Snad ne. Už je mi lépe. Teda, mami, je. Postříkal jsem vás? Ne, to vůbec nevadí. Je to prima. Všichni jsou vítáni. Pojďte si k nám hrát. To jsou ale nádherné vlny. Výborně. To je krásný deštíček. Už si ho skoro chytila, princezno. No tak,
se znát. Musíš se trochu víc snažit. Dore, jdeme k vám. Rozpoutala se bitva. Jsme vystaveni útoku. Opa, to bylo skvělé. Zopakujeme si to. Mám toho dost. Já se už nechci a nebudu s nikým dál dělit. Není tu místo. Jste všichni moc velcí. To není moc pěkné, Broučku. To je mi jedno. Je to můj bazének. A úplně jste mi zmáčeli méďu. Pokud opravdu chceš, abychom odešli... Jo. Však my si najdeme jiné místo na hraní. Tohle patří mně. A tahle loď? Zas mě. A tohle je moje. Moji hadici, prosím. Ahoj, princezno, kde jsou všichni? Já nevím. Vždyť ses s nimi dělila o bazén. Dělila, ale moc zábavné už to nebylo. Aha, a teď je to zábavnější? Ano. Ale potřebuji nějaké hračky. Pojďme si to dnes vyměnit. Dobře, ale buďte opatrní, zrovna jsem jí naleštil. Dám na ní pozor, předsedo, nebojte se. A jedeme. O, pane předsedo, to sedlo není moc pohodlné. Nádhera. Generále, mohla bych si hrát s Nessie? Mohla by být mořským koníkem? Myslím, že ne, princezno, nesmím si hrát ve vašem bazénku. Počkejte na mě, pane předsedo. Odtud vypadá zahrada docela jinak. Máte. Rád si od vás vezmu. Admirále, mohla bych si půjčit do svého bazénku nějakou tvoji loď? Povolení zamítnuto. Moje loďstvo právě plní důležitý úkol. Vytáhnout kotvu a napnout plachty. Je mi líto, princezno. No, pozor! Ach, ne! Kachna útočí! Potápíme se! Opusťte loď! To není spravedlivé. Nikde ji nevidím. Ach jo. Tady jsi. Ty si nehraješ? Ne. Já si nemám bohužel s kým hrát. Opravdu si nemáš s kým hrát? Všem jsem řekla, aby šli pryč. A oni si teď hrají beze mě. Určitě jim nebude vadit, když se k ním přidáš. Mám nápad. Určitě se zase objeví. Žádný strach, admirále. Admirále, jestli chceš, můžeš si půjčit tohle. Ponorka se potápí. Lodičko, ahoj! Možná pomůže mé křidélko. Vy ho už nepotřebujete? Ne, můžeš si ho půjčit. Dobře. Teď je to mnohem lepší. Děkuju vám, princezno. Není zač, generále. To bylo hezké. A co nejvíc, kopeš nohama. Takhle. Ahoj, vypadáš spokojeně. Taky jsem. Podělila jsem se o své věci úplně se všemi. Haló. Princezna přichází. Nezlato, to není pro tebe. Je to pro všechny. Ale jestli chceš... Můžeme se o něj podělit. Ano! A druhá. Tu máte, námořníku, jsou užitečné. Děkuji.
šikovný. Nabral jsem si vodu do holínek. Do bazénu holínky nepatří. Do mávojí matraci. Už žádnou. Chudá Micka se namočila. V českém znění Eva Hrušková, Helena Brabcová, Jan Maxián, Jaroslav Kaňkovský, Daniela Bartáková, Miroslav Středa, Milan Slepička. Připravili Barbora Margitová, Magdalena Sedláková, Josef Kušnír, Tomáš Kotalík, Jarmila Beránková. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2008.